Já jsem to kouknu, ukáž. Jestli to... Dobrý? Jo. Si to třeba není potřeba namazat, víš? Až to zarudlí. Ne, tohle je dobrý. Co? No. Jak mě hladíš, tak... Je to lepší. Takhle? Jo. Ještě zkusí na chvilku lehnout. Patrně. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.